Vstupní branou všech nastavení vašeho počítače nejsou Windows ani jiný systém, ale tzv. BIOS. Poradíme vám, jak na jeho zvládnutí a které volby mohou být velice zajímavé. Základních nastavení BIOSu se začínající uživatelé často bojí a přitom právě tyto možnosti jsou zajímavé. Pokud se budete držet našich následujících rad, jsou veškeré obavy o správná nastavení liché. Vybíráme opravdu jen ty sekce, kterými nic neskazíte. Do BIOSu se můžete dostat jen v jeden jediný okamžik, a sice těsně po spuštění počítače. Spuštění BIOSu se liší podle toho, jakou základní desku používáte. Nejčastěji jde například o klávesu Delete, F2, F8 a podobně. Sledujte proto pozorně úvodní textovou obrazovku, jež se zobrazí po spuštění počítače. Právě v tomto bodu se totiž objeví typická hláška Press Delete to run setup nebo jiný podobná. Jakmile v tomto okamžiku stisknete odpovídající klávesu, otevře se rozhraní BIOSu, základního nastavení počítače. BIOS je vždy proveden textovou formou, a tak zapomeňte na možnost použití myši. Musíte se spolehnout jen na ovládání klávesnicí. Šipkami vlevo, vpravo, nahoru a dolů vybíráte jednotlivé položky, hodnoty pak měníte například klávesami Page Up, Page Down, případně plus a minus. Přesné instrukce k ovládání vždy rychle najdete. Důležitým nastavením, které v BIOSu můžete provést, je určení pořadí mechanik, z nichž se zavede systém. Tak například při reinstalaci či opravě Windows z disku DVD musíte vybrat jako první právě tuto mechaniku, jinak by se systém mohl automaticky zavádět z pevného disku. V BIOSu máte odpovídající sekce, často nazvané Boot Order nebo Boot Priority, najdete v ní seznam dostupných zařízení, tedy tu DVD mechaniku, pevný disk, USB, síť a další, jejichž pořadí pro nahrání systému máte možnost upravit. Pokud tedy máte Windows nainstalována na pevném disku, ale chcete instalátor zavést DVD, musí být tato mechanika v pořadí před pevným diskem. Váš počítač se při správném nastavení v BIOSu může z režimu spánku probouzet po síti nebo například pohybem myši. Prvně zmíněná možnost řadě uživatelů často nedává smysl, její důvod je však jednoduchý. Pokud počítač přejde do režimu spánku a vy z něj po síti potřebujete získat data, zajistí, že se počítač probudí při pokusu o síťové připojení. Dané možnosti v BIOSu hledejte pod popisy Wake on LAN, Mouse a podobně. Zpravidla jde o jednoduché možnosti, které můžete buď zapnout nebo vypnout, a tak při volbách nemůžete sáhnout vedle. Ještě před zavedením systému máte možnost nastavit hlavní přístupové heslo, jímž bude spuštění počítače chráněno. Dané možnosti najdete v sekci s nastavením zabezpečení a nastavit můžete jak heslo pro přístup do BIOSu, což často není tolik zajímavé, tak do celého počítače. Pokud se vám podařilo zapomenout heslo pro přístup k počítači, jež jste dříve v BIOSu nastavili, může vám pomoci jednoduchý fígl. Veškerá nastavení BIOSu a další detaily jsou uchovávány díky baterii, kterou najdete přímo na základní desce. Tato baterie zajišťuje, že základní nastavení vydrží i při vypnutém počítači, a tak můžete nastavení hesla a samozřejmě všechna další vrátit do původního stavu jejím krátkým vyjmutím. Stačí odšroubovat jednu z bočnic počítače a na desce již baterii nepřehlédnete. Jedná se o klasickou knoflíkovou baterii, častým typem je CR2032. Při úpravách v BIOSu vždy pamatujte na to, že jde o velice důležitá nastavení. Pokud byste si po provedení změn nebyli jisti, jestli jste všechny volby upravili přesně tak, jak potřebujete, raději změny neukládejte. Není náhodou, že právě z tohoto důvodu v BIOSu najdete odlišné klávesové zkratky pro jeho opuštění. Jedna z variant odpovídá ukončení BIOSu bez uložení změn, typicky klávesou Escape. Druhá ještě před ukončením uloží všechny změny, často F10. Pokud byste někdy potřebovali vrátit zcela všechna nastavení do původního stavu, tedy takového, v jakém byl počítač přímo od výrobce, najdete v BIOSu i tuto možnost, často pod označením Load Optimal Defaults. V domácí síti nemusíte využívat pouze zkostnatělé statické kopírování dat mezi jednotlivými zařízeními, snazší je správně nastavené sdílení. Řada uživatelů se však v podrobných možnostech pořádně ztrácí, a proto vám poradíme, jak na ně dokonale vyzrát. Tak jako v dřívějších verzích Windows byla k dispozici možnost nastavení tzv. Pracovní skupiny, nabízí vám Windows 7 i přicházející Windows 8 přípravu a propojení počítačů v rámci domácí skupiny. Kromě toho však i ruční úpravy, na které byste neměli zapomenout.
ovládacích panelech proto levým tlačítkem myši klepněte na možnost zvolit domácí skupinu a možnosti sdílení a poté pomocí průvodce aktivací jednotlivých zaškrtávacích políček vyberte, jaká data budete chtít v domácí skupině sdílet. Jedná se o výmluvně pojmenované položky, obrázky, dokumenty, hudba, videa a z hardwarové oblasti také tiskárny. Systém Windows 7 prohledá počítač a pokusí se najít všechna data, která vyhovují vámi vybraným kategoriím a mohou být sdílena. Do domácí skupiny, kterou jste právě vytvořili, do budoucna budete moci přidat další počítač, například při připojení nového počítače nebo notebooku, s nímž budete chtít data sdílet. Pro tento účel je zapotřebí znát přístupové heslo, jež vám Windows 7 na konci průvodce vytvořením nabídla. Opište si jej, případně následujte odkaz vytisknout heslo a pokyny. Přidání nového počítače proveďte po klepnutí na možnost zvolit domácí skupinu a možnosti sdílení a stisknutím tlačítka připojit. Samozřejmě opět v ovládacích panelech. Automaticky vygenerované heslo k domácí skupině si můžete jen velice těžko zapamatovat. Snaží se totiž splnit požadavky na co nejvyšší bezpečnost. Jde tedy o změť znaků a číslic. Jestliže si chcete vytvořit vlastní, můžete to opět provést v sekci Domácí skupina v ovládacích panelech. Následujte zde možnost změnit heslo a do nabídnutého pole zadejte libovolné vlastní heslo. Nezapomínejte ale, že toto heslo musíte ručně zadat také do všech počítačů, které jsou již do domácí skupiny připojeny. Pokud chcete sdílet data komukoliv, kdo se k vašemu počítači připojí, umístěte je do složky veřejné, tedy C, Users, Public. Sem do připravené struktury složek skopírujte například hudbu a filmy, kterážto data nepodléhají přílišným omezením přístupových práv. Pokud byste naopak chtěli zvolit složku, ke které mají mít přístup jen vybraní uživatelé, klepněte na ní pravým tlačítkem myši a využijte nabídku Sdílet s. Nezapomeňte, že při běžném domácím použití jsou využívány místní účty, a tak připojený uživatel musí mít vytvořen lokální záznam právě ve vašem počítači, případně patřit do požadované skupiny. Data nejsou jediným cílem sdílení, můžete sdílet také tiskárnu. Na její ikonu v centru zařízení klepněte pravým tlačítkem myši a ze zobrazené místní nabídky následně zvolte odpovídající příkaz vlastnosti tiskárny. Otevře se tak dialog vlastností, v němž vyberte záložku sdílení. Přepínačem aktivujte možnost sdílet tuto tiskárnu, čímž se zpřístupní ostatním volby nastavení. Do textového pole název sdílené položky vypište pojmenování sdílené tiskárny tak, jak se má zobrazovat připojivším se uživatelům. Systém Windows 7 standardně nabídne přesný popis tiskárny podle systémové konfigurace, nicméně nic nebrání ve zvolení zcela libovolného názvu. Čas od času je zapotřebí pročistit Windows takzvaně z zaběhu, nejčastěji vypnout nechtěné programy a procesy. Zde vám jistě nebude činit potíže spustit správce úloh nejrychleji klávesovou zkratkou Ctrl Shift a Escape a vybraný program nebo proces vypnout pomocí záložky aplikace. Zajímavá, ale málo často používaná funkce se skrývá právě zde. Po klepnutí pravým tlačítkem myši na název programu můžete příkazem přejít k procesu, označit odpovídající proces na druhé záložce. S výhodou tuto možnost využijte, pokud se program odmítá zavřít, ale podle názvu nejste schopni přímo určit jeho proces. Řada programů se spouští automaticky se startem systému, někdy ale může být problém s jejich vypnutím. Pokud chcete automaticky spuštěné programy upravit ve Windows Vista, stane se vám nejlepším pomocníkem Windows Defender, kde najdete takovéhoto správce. Ve Windows 7 tato možnost k dispozici není a tak musíte buď nainstalovat doplňující program nebo upravit automaticky spouštěné aplikace v nástroji pro konfiguraci systému, který spustíte příkazem msconfig vložením do pole pro hledání v nabídce Start. V něm pak již na záložce po spuštění najdete všechny programy jako na dlani. Zajímavou a užitečnou funkcí systému Windows Vista a 7 je možnost nastavení ukládání pracovních souborů z paměti na flash paměť. Dříve se standardně používalo ukládání na pevný disk, nicméně ten díky své pomalosti při čtení i zápisu velice často představoval slabé místo výkonu systému. Flash paměť v podobě tolik oblíbených USB klíčenek nabízí nesrovnatelně výkonnější přístup a rychlost.
Po připojení flash paměti do volného rozhraní počítače se systémem Windows máte možnost ji nastavit jako odkládací pomocí průzkumníka Windows. Nejprve ji tedy spustte, například skrze standardní příkaz Start všechny programy příslušenství průzkumník Windows. V seznamu dostupných jednotek pravým tlačítkem myši klepněte na položku odpovídající připojené flash paměti a z kontextové nabídky zvolte příkaz Vlastnosti. Tím se otevře dialogové okno, kde zvolte záložku Ready Boost. Pokud má cílová flash paměť dostatečný výkon na kapacitu, můžete aktivovat možnost používat toto zařízení a pomocí jezdce místo vyhrazené pro větší rychlost nastavit velikost. Všechny změny a zahájení využití flash paměti provedete stisnutím tlačítka OK. Windows XP, Vista i Windows 7 nabízejí možnost spustit libovolný program se zapnutými speciálními funkcemi pro zpětnou kompatibilitu. V praxi to znamená, že i aplikaci, která má přímo ve Windows 7 problémy s během, můžete spustit ve zvláštním režimu kompatibility, například se staršími Windows XP. Na vybraný spustitelný soubor klepněte pravým tlačítkem myši a z kontextové nabídky zvolte příkaz Vlastnosti. Vyberte záložku Kompatibilita, aktivujte možnost tento program spustit v režimu Kompatibility, poté z přilehlé roletové nabídky zvolte požadovanou verzi operačního systému. Stiskněte tlačítko OK a při příštím spuštění se již bude chovat, jako by byl spuštěn ve vybraném systému. Pokud potřebujete aktualizovat ovladače k vybranému hardwareu ve svém počítači nebo prostě chcete zjistit, zda není k dispozici nová verze, můžete využít služeb správce zařízení. Nejprve proto následujte příkaz Start, ovládací panely, hardware a zvuk, kde poté vyberte odkaz Zobrazit hardware a zařízení. Na položku s požadovaným hardwarem klepněte pravým tlačítkem myši a z místní nabídky vyberte možnost aktualizovat software ovladače. Některá nastavení ve Windows mohou zbytečně zpomalovat běh systému, přitom jejich opravení zabere jen pár okamžiků. Přinášíme praktické rady, které vám s tím pomohou. Na stále pomalejším běhu Windows mají podíl nejen nenasytné programy, ale také nevhodně zvolená konfigurace různých možností. Jedná se o takzvané brzdy, které vznikly postupným používáním a jejichž odstranění může výrazně pomoci. Nemusíte se ničeho bát, díky následujícím postupům to zvládnete snadno a rychle. Pokud to není zrovna vámi spuštěný proces, který zpomaluje aktuální běh systému, můžete se s administrátorskými právy vydat také na hon procesů ostatních uživatelů. Prostředkem k tomu se vám stane správce úloh. Je důležité si uvědomit, že ostatní uživatelé nejsou jen lidé, ale také procesy se speciálním systémovým vytvořením. Uživatel zde pak má označení systém nebo local service. Příkladem náročného procesu jiného uživatele, nejčastěji tedy systémem vytvořeného, může být vysoké vytížení procesoru, i když ve správci úloh žádné vysoké procento u svých procesů neuvidíte. Pokud tak například antivir, jeho součást nebo jiný proces vytíží procesor skoro na 100%, můžete jej vypnout po aktivaci zobrazení procesů všech uživatelů. Řada programů se spouští automaticky se startem systému, někdy ale může být problém s jejich vypnutím. Nemusí přitom jít jen o nenáročné procesy, kterých si vůbec nevšimnete, ale také různé programy, jež dokážou pořádně brzdit klasický běh systému. V hlavní nabídce následujte příkaz Start, spustit, ve Windows Vista a sedmičkách stačí zadat příkaz do pole pro hledání. Jako název programu zadejte msconfig, který odpovídá nástroji pro konfiguraci systému. Vyberte záložku po spuštění, pomocí zatržítek v levém sloupci nyní můžete snadno zapnout a vypnout jednotlivé programy. V části příkaz navíc vidíte, odkud se spouštějí. Umístění zase informuje o odkazu v systému. Další vaše kroky při odebírání nežadoucích součástí Windows by měly směřovat do sekce se správou nainstalovaných programů. Otevřete ovládací panely, v sekci pro odinstalování programů poklepejte na program, který si přejete odebrat. V závislosti na tom, jaký odinstalátor výrobce k programu připojil, může být spuštěna přímo odinstalace nebo si můžete vybrat z několika možností. Dejte si pozor, některé programy nabízejí odebrání i vytvořených souborů, projekty hudby, videa a podobně. Věnujte proto pozornost této případné volbě. Pokud byste pro pokročilou správu na instalovaných programů potřebovali specializovaný nástroj, můžete vyzkoušet například My Uninstaller nebo další, jež najdete na našem webu www.gigamania.cz.
Brzdění Windows se nemusí týkat pouze snadno viditelných problémů, ale také uvízlých síťových připojení. Pokud při spuštění systému bojujete s na první pohled nic neříkající prodlevou, kdy Windows ani nic nenačítají z disku ani nereagují na vstup, může být problém se znovu připojením síťových jednotek. Zkuste si tuto domněnku potvrdit uložením souboru pomocí běžného systémového dialogu. Opět stejná prodleva? Pak jsou nejspíš definována připojení síťových prostředků, která však nyní nejsou dostupná. Typickým příkladem může být přenesení notebooku do jiné sítě. Máte dvě možnosti, buď čekat nebo odstranit nefunkční připojení, jestliže je už nebudete potřebovat. Ve výchozím nastavení uvedou Windows Vista nebo 7 při zavření výka notebook do režimu spánku. Někdy ale různé optimalizující aplikace mohou tuto volbu pozměnit. Ve výsledku tak při zavření výka může dojít k hibernaci nebo dokonce vynucenému vypnutí, což ale značně prodlužuje další spouštění po otevření výka. Pokud notebook často přenášíte, je každá takováto prodleva při jeho znovu probuzení velice otravná. Pro změnu do původního stavu proto vyberte jiný plán napájení, případně nastavte vlastní akci u stávajícího pomocí ovládacích panelů. Do pole pro hledání v nabídce Start vypište text Možnosti napájení a stisněte klávesu Enter. Následujte odkaz Nastavení po zavření výka pomocí nabídek při zavření výka v sekcích Baterie a napájen ze sítě, pak zvolte požadované akce. Máte disk přeplněný zbytečnými soubory? Nevíte, kde jsou různé dočasné kopie uloženy a které k vám ukusují důležité volné místo? Řešením je Wise Disk Cleaner, který vám odstranění přebytečných souborů usnadní tím, že si můžete přesně zvolit typy souborů, které se mají odebrat. Poté již prohledá pevný disk a odpovídající soubory vám přehledně naservíruje prostřednictvím seznamu. Odstranění je pak nakonec otázkou pár okamžiků. Program Wise Disk Cleaner si můžete zdarma stáhnout z webových stránek www.wisecleaner.com, kde najdete i další praktické nástroje. Po spuštění Wise Disk Cleaneru vás přivítá přehledné okno, které usnadňuje základní nastavení a výběr typu souboru, jež se mají v rámci čištění vyhledávat. V sekci Common Cleaner můžete nastavit čištění základních souborů a systémových oblastí nebo jednotlivých programů. Naproti tomu Advanced Cleaner poskytuje detailní konfiguraci přímo pomocí rozšíření. Oproti některým jiným programům má Wise Disk Cleaner výhodu, že i přes anglické rozhraní bez podpory českého jazyka zpřístupňuje důležité funkce velice přehledně, nemusíte se tak bát, že byste se v nabízených možnostech ztratili. Přímo ve výchozím seznamu na záložce Common Cleaner jsou vybrané většinou všechny bezpečné položky, tedy soubory, jež opravdu nebudete potřebovat ani žádná další aplikace. Jestliže byste si po změnách, které provedete, přáli vrátit nastavení do této podoby doporučených voleb, stačí kdykoliv následovat odkaz Recommended. Pokud byste si přáli zachovat historii souborů u některé aplikace, případně v různých prohlížečích, prozkoumejte detailněji skupiny nastavení Sort Internet, respektive Other Applications. Všimněte si, jakým způsobem reaguje grafické znázornění výběru v levém seznamu. Pokud jsou vybrané všechny odpovídající položky, objeví se zde zelené zatržítko, v případě pouze částečného výběru pak čtvereček stejné barvy. Mezi volbami programu Wise Disk Cleaner samozřejmě nechybí ani výběr disku, který se má pročistit. Standardně budete nejčastěji volit systémový disk, tedy C-čko. Nicméně program je vhodný i k pročištění různých flash disků, kde mohou být zbytečné soubory také. Vyberte disk pomocí jediné nabízené roletové nabídky na záložce Advanced Cleaner. Po provedení všech nastavení můžete na záložkách Common Cleaner a Advanced Cleaner zahájit analýzu disku podle zvolené konfigurace. Stisnutím tlačítka Start Scan, respektive vyčistit nalezené soubory tlačítkem Start Cleaning. Specialitou a praktickou pomůckou při čištění systému je odebrání již nepotřebných komponent. Dané možnosti v programu Wise Disk Cleaner najdete na záložce Slimming System. U každé položky najdete detailní popis, velikost, umístění na disku a také doporučenou akci ve sloupci pojmenovaném Suggestion. V součásti označené popisem Remove program Wise Disk Cleaner doporučuje k odebrání, které je v těchto případech bezpečné. Odebrání komponent na záložce Slimming System nakonec proveďte klepnutím na tlačítko Slimming Down.
Vybudování domácí sítě může být jednoduché, nicméně začátečníci často bojují i s některými základními pojmy a postupy. Právě jim prostřednictvím dnešních návodů přinášíme vybrané rychlé tipy, s nimiž si vše usnadní. Následující rady jsou zaměřené na budování domácí sítě ve Windows 7. Vybrané postupy tedy odpovídají jim. Kromě toho však přidávám i finty, které můžete použít nezávisle na operačním systému. Není se čeho bát, pojďme na to. Ačkoliv se poměrně velká skupina uživatelů bojí jakéhokoliv spojení slov síť a konfigurace či nastavení, musí i oni občas sáhnout po úpravě některých základních parametrů. Typicky se setkáte se základním významným pojmem IP adresa. Jedná se o jedinečné číselné označení počítače, pomocí kterého jej ostatní stroje v síti rozpoznají. Skládá se ze 4 čísel od 0 do 255 oddělených tečkou. Všechny počítače na jedné síti mají stejná první 3 čísla a liší se tak jen tím posledním. Podobně také port je číselné označení služby, která běží na počítači s danou IP adresou. A konečně brána je počítač nebo jiné zařízení, které odděluje místní síť od sítí vnějších. Většinou se IP adresa brány zjistí automaticky při prvotní konfiguraci a poté není zapotřebí dalších úprav. V domácích sítích se typicky jedná o router či modem, který je právě tou vstupní branou k internetu. Domácí zapojení již zmíněného bezdrátového routeru se u různých značek příliš neliší, proto lze obecný návod shrnout pro univerzální použití. Prvním krokem je propojení routeru a modemu, obecně vstupního bodu vnějšího internetu, klasickými ethernetovými kabely, to je s propojkami RJ45. Jakmile máte připojení PC, router, modem, nastavíte parametry, které jsou popsány v manuálu, zpravidla pomocí webového rozhraní v prohlížeči na definované adrese. Typicky tedy ve Windows 7 otevřete Internet Explorer a jako adresu zadáte IP adresu, která je s daným routerem spjata. Po zajištění klasického kabelového spojení se můžete pustit do konfigurace bezdrátových funkcí a parametrů, šifrovacího klíče pro bezpečnou komunikaci a podobně. Tyto detaily se liší v závislosti na konkrétním modelu a tak si raději vždy vezměte k ruce odpovídající manuál. Podle typu routeru se můžete setkat také s možností prvního připojení pomocí nezabezpečené bezdrátové sítě pro úvodní konfiguraci. V případě notebooku je připojení k bezdrátové síti zpravidla poměrně jednoduché, jelikož tyto jsou již vybaveny odpovídajícím zabudovaným zařízením a dokážou detekovat síť v dosahu. Mírně složitější může být situace u klasických stolních počítačů, které musíte případně vybavit dodatečným zařízením pro příjem bezdrátové sítě. Využít můžete jak interních karet, kterými obsadíte některý z volných rozšiřujících slotů, lépe se však rozhodněte pro zařízení připojitelné prostřednictvím USB. Po instalaci požadovaných ovladačů můžete naplno využívat bezdrátového připojení. I některé stolní počítače již mají přímou podporu bezdrátu, záleží na konkrétním modelu. Pokud chcete získat přehled o stavu všech svých připojení, samotný hlavní panel ani systémová lišta vám v takovém případě nepomohou. Navštivte proto ovládací panely, kde následujte příkaz Start, ovládací panely, síť a internet, centrum sítí a sdílení. Pomocí vlevo umístěné nabídky rychlých odkazů zvolte možnost změnit nastavení adaptéru. V nově otevřeném okně nyní máte možnost přehledně sledovat všechna aktuální síťová připojení a okamžitě poznáte, které není funkční. Zobrazí se u něj symbol červeného křížku s popisem síťový kabel byl odpojen, nepřipojeno a podobně. Pokud se během připojení k síti, ať už pouze místní nebo přímo internetu, setkáte s problémem, nemusíte hned začít hledat příčinu. Zkuste čistě softwarově opravit připojení, které spočívá v odpojení aktuální komunikace, opětovném nastavení parametrů a pokusu o nové navázání spojení. Stačí, abyste u nefunkčního připojení pravým tlačítkem myši klepli na odpovídající ikonu v systémové liště a ze zobrazené místní nabídky pak zvolili možnost odstranit potíže. Systém automaticky provede již zmíněné kroky.